Jsem třídní učitel. Chtěl bych být spasitel, dětem rozvážný velitel, ale mám život na pytel. Přitom bych chtěl svět zlepšovat a naši mládež vychovat, jak správně žít, jak se chovat, jak nevykrádat bankomat. A ve škole si neodpočinu, vždyť hlídám smečku z losinů, co po mně házejí svačinu, místo aby brali němčinu. Oni se chovají, jako bych tam nebyl. Debil? Nebyl. A ze všeho nejvíc bych je zabil, když si mě natáčej na mobil, jak na ně řvu, že bych je zabil. Nebyl. Zabil. A potom najdu na YouTube, jak je honím po třídě a chci jim rozbít hubu. A? Jsem třídní učitelka, má láska k dětem je velká. Učiněná má já včelka, žena, co nad ničím nelká. Mám děti v moci od zápisu. Mohu je dusit v pravopisu. Když nedusím v pravopisu, vydusím je v dějepisu. A? Děti mají jedinou kliku, že je nemám v tělocviku. To bych jim za rotiku napařila tisíc kliků. V učebně smí být i živo. Pivo? Živo. Jen když je dotaz na učivo, tak zajistím znalostí přívod do jejich hlav na celý život. Pivo? Život. Já dokážu každé dítě dokopat i k maturitě. A? Jsme třídní učitele, třídní knihy nositele. Něco jako léčitele. Nebo bachaři, to je celé. S námi jdou děti dopředu. A, E, I, O, U.